Mám tady na rozhovor Jakuba. Ahoj Jakube. Ahoj. Řekni, jaká byla teďka podle tebe poslední sezona, protože jsi přestoupil do Vítkovic. Jaký to pro tebe bylo jít hrát za Vítkovice? Tak z mýho pohledu samozřejmě jsem šel úplně do něčeho nového. Nevěděl jsem, jaký to bude. Nová zkušenost, nový klub, nový spoluhráči, nový známý, nový bydlení, komplet všechno. Takže jsem se na to těšil. Ještě ta sezona předtím byla docela dlouhá, takže nebylo moc času na odpočinek nebo takhle. Ale musím říct, že si myslím, že se relativně povedla. Nastavil jsem si nějakou hranici, nebo spíš takový cíl, kterým bych chtěl zase další rok pokračovat, takže si myslím, že byla relativně úspěšná. Byl jsi s jedním z tahounů Vítkovic, podle statistik. Jaká je takováhle role ještě pořád mladého kluka, který přijde někam do nového týmu? Vzali to ty kluci z těch Vítkovic? Jaká je parta takhle v kabině? Tak samozřejmě, když někdo přišel sem takhle, že to není úplně nelehký nebo něco, ale vždycky ty domácí hráči se ještě snaží vybičovat k lepším výkonům, měl jsem to tady podobně. Ale zase na druhou stranu byl jsem takhle domluvený vlastně s trenérem, s manažerem, že mi na tuhle roli bere, dá mi nějaký prostor a záleží jenom na mě, jak se to zvládnu nebo nezvládnu. Když by se nedařilo, tak samozřejmě ta role by šla dolů, ale musím zaklepat, že jsem si ji vzal tak, jak jsem ji vzal a byl spokojený. Určitě si sledoval i dál Plzeň. Jaký bylo playoff? Protože oba dva týmy nastoupily proti Kometě. Jak ty jsi to sledoval nebo vnímal, protože Vítkovice prohráli 4-0 na zápasy, Plzeň taky úplně nezářila. Jak ty jsi viděl to playoff? Ta Kometa samozřejmě byla skvělá v tu chvíli proti vám i proti Plzeň. Tak samozřejmě připravovali jsme se na to poctivě, se vším všudy. Ve třech zápasech jsme byli ve vedení, měli jsme Kometu kolikrát na lopatě, ale prostě ukázala, jak je silná, ty zkušenosti, vyrovnanost kádru, ty tahouni, který tam měli, prostě to vždycky vzali, kdy měli, udělali to s náma, myslím si, že to sami udělali z Plzní. Plzní se podařilo urvat jeden zápas, ale víceméně prostě taky ta Kometa si jela to svoje, výborně jim chytal golman, když jim teklo do bod, a to si myslím, že rozhodlo obě série. Jak ty a teďka vlastně jako by Plzeň, protože seš Plzeňák, že jsi prostě odchovanec Plzně. Jak jsi vůbec, nebo pociťoval jsi od někoho nějakou, jako asi od fanoušků, trošku nevoli, že jsi někam přestoupil, nebo jak to brali fanoušci a tví známí třeba, jestli šel do Vítkovic? Tak já si myslím, že když to vemu známý, tak samozřejmě, i kdybych se rozhodl pro cokoliv, tak si myslím, že mě budou podporovat, protože přece jenom jsou to známí kamarádi, rodina, takže prostě mi přeju, ať budu hraju tam nebo tam, a fanoušci samozřejmě ptali se mi, proč jsem odešel, proč jsem šel tam, ale já prostě jsem potřeboval v sobě nějakou změnu, taky nový start. Tady v Plzni prostě domácí hráči to, když to vemu ze široka, domácí hráči to mají všude taky specifický, těžší prostě. Vždycky když přijde někdo zvenčí právě, tak dostane třeba tu šanci větší, menší nebo tohle, mění se to takhle. Tak jsou tu nějaký vazby, prostě protože jsem z Plzně dlouho, a takže za mě jsem rád, a myslím si, že i fanoušci to pochopili a jakoby žádnou vlnu nevole nebo něco jako nepocítil. Teďka možná odbočím trošku do toho soukroma. Táta velký sportovec taky, že jo, házená hlavně. V jednom rozhovoru, je to nějakou dobu zpátky, jsem četl, že tě nikdy moc nepochválil. Už se od té doby něco změnilo? Už tě třeba pochválil za něco? Tak musím říct, že hlavně hodně fandí, samozřejmě celá rodina, i mamka, ségra, přítelkyně. Ale teď jakoby asi největší fanoušek, i vlastně objel všechny zápasy, do Ostravy jezdil pravidelně, a nebylo úplně lehký, třeba když se úplně nedařilo a jede 450 km tam, koukne na zápas, ten není úplně podle jeho představ nebo i podle mých, a 450 km, tak jsem to dostal trošku samozřejmě sežrat, ale prostě to k tomu patří. A musím říct, že teďka po sezóně řekl, že je rád taky, že jsem odešel, a řekl, že to byla docela dobrá sezona, což už je pochvala.
ale samozřejmě hned tam byly další nedostatky, co zlepšit tohle, na čem zapracovat a není to, vždycky to má dvě strany, ta mince. Co vlastně nadcházející sezona? Už jste začali přípravu, jaký jsou třeba teďka vidiny, co by chtěli Vítkovice a co chceš ty speciálně, čeho chceš docílit? Tak já osobně se chci připravit po fyzické stránce nebo po všech stránkách ještě líp než na tu minulou sezonu. Už vím, co mi čeká všechno, takže nebude žádná klimatizace nebo tohle, prostě vím. A Vítkovice si myslím, že zopakovat základní část nebo udělat podobno, jako byla letos. A samozřejmě se potom se soustředit na to nejdůležitější, což je playoff, ale tam udělat úspěch, prostě přejít první kolo a pak koukat zápas od zápasu, možná dojít dál, prostě co nejdál a prostě to playoff napravit si tu reputaci z letos. Teďka možná odbočím trošku k věcem, které jsou hodně v šatně, a to jsou takový ty brankáři, mají ty svý rituály, ty určitě taky. Asi nám žádný neprozradíš, protože já to říkám taky, já jako sportovec říkám, když vám ten rituál řeknu, tak je k ničemu. Já bych řekl pravdu, tak já žádný velký rituál nemám. Jako maximálně to, že se asi vždycky zavazuju pravou brusli první, ale neberu to jako rituál. Prostě si takhle tu výstroj nasazuju. A když bych měl přetrženou kančku, zavážu levou první. A jako ne, takže na rituále já úplně nejsem. Já si myslím, že pak zbytečně to kolikrát někoho svazuje. Třeba dojde černá páska nebo se změní dodavatel a on si nebude moc obalit hokejku. A já na to úplně nejsem. Možná jenom k číslu. Ty jsi v Plzni nosil 30. Teďka ve Vítkovicích jsi měl 90. Vztah k tomu? Tak vlastně 30. jsem měl v Plzni od začátku. Jsem přišel do Ačka, takže to byl taky moje jakoby samozřejmě srdcovka, ale a do Vítkovic vlastně volali mi hned, co chci za číslo, aby věděl, co zařídit a tak. Řekli mi, že to má nějaký jakoby mladý kluk, co je z junioru nebo tohle. Já říkám, že nechci přijít a abych někomu nebral číslo, ať je mu 15, 20 nebo 30 nebo tohle. Takže jsem říkal, že se mu 90, jestli je volná, je to roční mého narození a takže jsem mi vybral takhle a jsem spokojený. Ještě nějaký třeba, kam by si se chtěl dostat? Protože samozřejmě třeba měl si za sebou reprezentaci juniorskou, že jo? Jak to třeba teďka bereš? Už samozřejmě v 27 letech, 28 teďka. Jaký to pro tebe je? Jestli ještě třeba jsou nějaký cíle, kam se chceš dostat? Tak ještě tam pořád, i letos po sezóně, tam bylo ve hře zahraničí nějaký. Byly tam nějaké nabídky, agent mi volal, probírali jsme to všechno i s manažerem, s vedením Vítkovic, všechno, ale bohužel jakoby, ta sezona prostě vypadli jsme 4-0, byl jsem z toho hodně zklamaný a domluvili jsme se, že prostě nechtěl bych odcházet, jakoby, když se nám takhle nepovedlo třeba udělat medaily nebo něco, samozřejmě neříkám, že se to musí povést nebo to. Ale domluvili jsme se, že ještě rok zůstanu a budeme řešit to se po další sezóně, když by se teda dopovedla, jestli budou nějaké možnosti odchodu nabídek, nebo jestli zůstanu a tak. Zeptám se, byl jsi vždycky vedený k hokeji, mohlo se taky stát, že jsi mohl hrát třeba házenu? Je to pravděpodobné? Tak házenu jsem hrál docela dlouho, vlastně jsem jako handball jsem hrál do nějakých 14-15, pak už jsem si musel vybrat, protože už to nešlo stíhat, ale u český házen jsem zůstal, ještě loni, předloni jsem chodil občas hrát po sezóně, když byl čas, bohužel toho času už samozřejmě moc nebylo, musel si trošku dávat i bacha na zdraví, a letos už nechodím, protože ramena, všechny zbytek těla potřebuje trošku odpočnout po té náročné sezóně a bál bych se zranění, takže už nechodím. Jak tě vůbec vnímají takhle ty hráči třeba na tý házený, když si jdeš takhle zahrát proti ním? Jsou třeba na tebe hodnější, anebo jako... To si nemyslím. Já si myslím, vždycky, když přijde někdo z jiného sportu nebo třeba se tím sportem živí, tak naopak pro ty hráče třeba je to motivace, jakoby vytáhnout se, prostě udělám kličku někomu, kdo se živí sportem, kdo tohle. A jako samozřejmě nějaký narážky, tohle to k tomu patří. Já úplně jsem třeba pohal, protože chci vyhrát za každou cenu, jako jestli to je házená, nebo jestli je to první liga, třetí liga, na to moc nekoukám, prostě jsem tak naučený, vychovaný a
samozřejmě po zápase s ním můžu dát, dáme si večeři nebo pivo nebo něco, ale v tom zápase prostě neberu ohledy a kolikrát samozřejmě to některý hráči nesou špatně. Cestování, to asi byl ten největší změna v tom směru, že si doteďka tolik necestoval. Jak jsi třeba vůbec jezdil do Plzně, jestli jsi jezdil třeba za rodinou? Tak přes léto, když byly volný víkendy, tak jsem vždycky po pátečním tréninku vlastně vyrazil a v neděli večer jsem se vracel, ale v sezóně už prostě jsem tam byl pořád a i to cestování by mi jako, by jsem z toho byl utahaný, musel bych střihnout nařízení nebo když jsme jezdil vlakem, tak občas, když třeba byly 2-3 dny volno, ale jinak jsem zůstával. Super, já ti děkuju za rozhovor. Já taky. Ať se daří. Díky.